Ahoj děti, nacházíme se na straně 6, nadepsané A6 a pokračujeme druhým cvičením. Prosím, přečtěte si nejdříve sami zadání, a chvíli počkám. Přečti, spočítej a napiš. Číst hm? slovní úlohu. Tak pojďme do toho. Tadyhle jsou nějaké obrázky, takže co to je? Hele, tady je zvětšená, tak to jsou bledule, takže budeme číst o bledulích. Teta má u domu deset bledulí a u plotu dvě bledule. Kolik má teta celkem bledulí? Máme zde poprvé zapsanou otázku. Víme, co máme počítat, nemusíme si to vymýšlet. Kolik má teta celkem? Celkem. To znamená, že bychom měli dávat dohromady ty bledule u domu a u plotu. A tady je i znázornění, které nám to představuje. A když tady máme i to znázornění, a vy už jste nějakou slovní úlohu vypočítali, co kdybyste to zkusili samostatně? Když byste náhodou nevěděli. Nevadí, potom to doděláme společně. Ale zkuste se do toho pustit. Přerušte video a já vám držím palce. Povedlo se? Bezvadný. Takže ještě jednou zadání. Teta má u domu 10 bledulí a u plotu 2 bledule. Kolik máte Teta celkem? Podíváme se na to znázornění, jak nám pomáhá. 10 u domu, to jsou prázdná kolečka, a u plotu dvě, protože to dáváme dohromady, chceme celkem, tak to jsou plná kolečka. No a příklad podle tohohle znázornění, velice jednoduchý. 10 a, takže znamenko plus, 2. No a vy už na mě voláte, že 10 plus 2 rovná se 12, tak. A teďka by to chtělo odpověď. Ale než se vždycky pustíte do odpovědi, připomeňte si otázku. Kolik má teta celkem bledulí? A já už slyším, že říkáte, teta má celkem. Kolik? 12 bledulí. A vy tady máte tentokrát. K obtažení tu odpověď, takže vy jste si ji obtáhli, výsledek jste doplnili, no a možná, že to vypadá takhle krásně. Určitě to máte ale dobře spočítané. Takže vaše, dá se říct, první samostatná slovní úloha. Gratuluji k jejímu zvládnutí.